Takže ahoj lidi, já vás jsem Novera a dneska tady budem hrát GTA 5. A hlavně dejte like, odběr a zvoneček, protože nejste blbeček samozřejmě. Začínám nový úvod, jo? Dejte like, odběr a zvoneček, protože nejste blbeček, jo? Takže, neptejte se, mám to v italštině. Mám to v italštině, ale my jdeme rovnou na video. Čo, vole, já zase, bude to lepší. Kámo, to je odost. Aha, lepší. Hej, sorry, nejde. Ha, takže jdeme rovnou tak ven. Michael, přeskoč to. Kdybyste neviděli tohle Michael a ten tady... Hele, tohle Michael a tady ta... Nevím, jestli to vidíte. A tady tenhle, tohle je Franklin a tohle Michael. Ten... Sakra. Teďka do Franklina, jo? Takže. Tohle je Franklin. Kam tohle bylo těsný? Počkám možná na Michael Zrom. Lidi, až budu Michaelovýho domu, tak se vám zase ozvu. Tak jo lidi, jsem u Michaelovýho domu. Hey, watch where you're walking. What? So it's good. Put it away. I hope so. Yeah, me too. Do what? You know, I What haven't hung you out say? with anyone too much. Dobře, já to musím vypnout. Sorry, že se ne... Zahraju si Fortnite lidi. Bude to lepší. Já doufám, že to bude zase fungovat. Nice. Já jsem říkal, že mě uvidíte jenom jak tady dělám ovladačem, jo. Ale... Mně došlo, že tady mám stojánek. Teďka to mám opřený o flašku, vole. Nejde, no. Prosím, ať se to zapne. Prosím, pane Bože. Pane Bože. Pane Bůh. Je nejlepší. Hele, počkám, než jsem to načte, jo? Počkáme. Takže já jsem vám pak ozvu. Lidi, Fortnite se mi trochu načetlo. A... Jo. Já nevím, jestli to víte, ale mám tady světlo. Hej, to je pěkně, co? A to se komu tam moc nesedí, jako... To tam nejde hlavně vidět. Ale jako, mě by zajímala jedna věc. Zkusíme tady vyhledat GTA 5, protože tady, jako vidíte,
já jsem... Tady Grand Theft Auto San Andreas. Tropico 6, vole. Oh shit. Vole, pokud jste se teďka nevšimli. Tady jsou auta, tady je Tesla. Nice. Ale jako... No tady. To jo! To bych se nejradější tady tyhle karty koupil. Ale nemám peníze. Zavolejte mi to někdo okamžitě. Dám se stranu. Své porte. Počkej. Jedno. Kamo, ale kdyby tak bylo něco zdarma, vole. Počupy. Kara. Oh shit! Fucking shit, bro. Ale... Ale třeba... Tady je farming simulátor. To je jaký traktoři. Co má rád... Co? Neškoda! Tady vidíte, že je Spider-Man. Nevím, jestli to vidíte. Tady je Spider-Man 2. Ale ono to je za peníze. 2. Star Wars! Slyš? Crash, jo. To je Hot Wheels! Hej, neřeš to mě. Tak tady je zvagen. Jo, ale... A já se bojím, tady to! Nikdo se nebojí, jsme všichni v klidu, že jo? Hej, ještě se zkusím teda zahrát to GTA 5. Zahrám si to GTA 5. Hej, ale pokud vy vidíte líp než... Aha, kamu, hej, vole... Počkej. Třeba něco nevidíte, něco jo. Ale měli byste vědět jako dobře, jo, to vám jenom říkám, vole, kde vám jenom řeknete do komentářů, ne. Jo a když mi píšete ty songy, tak já už je nehodnotím, protože, hádejte proč, protože mi to docela protože ten Bunny Hop, nevím, kdo mi poslal Bunny Hop, ale bylo to strašný, mně se to prostě je třeba Bunny Hop, teda jako nestrašně nejde. No aha. Dva. Ne. Tak jdeme si dál na ty storíčky. Shit! Počupé. Hej, pokud nevíte, jak získat, viděli jste někdo, jak získat ještě Von Franklin, myslím, že má 2 baráky. A on má jeden barák pěkný, jo. Ale nevím, kde ho mám. Já se omlouvám. Sorry, že teďka četuju, ale já budu četovat na policajty, že si je budu moc předat, nebo si je budu si je moc dát, nebo oddělat, anebo si je prodají tohle auto, jo? A možná helikoptér, hej, víte co? This is total bullshit.
bullshit. Ah, Jesus. A nebo helikoptéru. Buzar. Hele, vole, neřeším to. Já si vemu prostě tady tu helikopter, kopter. A párokopter. To zkusíme najít. Kdo by nezná Bouchala, nebo kdo zná Bouchala, tak víte, že on má takový ten barák. Takový ten někde, protože já nevím, kde ho má, ale on ho tam někde má a já tam vždycky nemůžu najít. A jako Frank teda nemám dva baráky, nebo mám jeden. Hej. Oh shit. Tady koukí. Počupe. Why would you ever There's no Ne, já si dělám srandu. Ale tady tyhle mě jedno naštvaly, jako ono mě jedno tady tahle. Obě dvě mě naštvaly, ale to nebylo video žádný. Jamo, neřešte! Proč jsem skočil? Vůbec mi neřešte. Nikdo neví, jak jsem a proč jsem skočil, nikdo to neví. Protože jsem se chtěl zabít. Kamo, a vole, chodím na fotbal. Kamo, docela, jako, hej. Ale lidi, já bych tady, jako, ještě bych to natáčel, ale já nechápu, ale teďka budu snažit. Hej, napište mi do komentářů, co bych měl dělat v GTA 5, co mám udělat, ale ne vykrát z banku nebo zastřelit policajta, jo. To ne, tady ty dvě věci ne, jakože vykrát z banku, protože to nejde, mně třeba. Nebo prostě zastřelit policajta nebo vykrát z policejní stanici, jo, prostě. Tady ty tři ne, jo, prosím. To jenom vám poradím, že jako tohle byste mě nemuseli dělat. Nebo že tohle byste nemuseli psát. A taky, že to nebudu dělat, jo. To vám jenom říkám, protože to je těžký. No třeba, kdo má GTA 5, tak ať mi napíše do komentářů. Co neznáš nejvíc na GTA 5? Já nejvíc na GTA 5 nesnáším jednu věc a to je na autě. Jo. To je tam ta hudba, to třeba úplně vypírá. Třeba v GTA 5 je třeba o 18 let. Je to dost. Ale GTA 5 je od 18 let a já to hraju, ale to vůbec ničemu nevadí, ne.
To někomu to nevadí. Hej, to je úplně jedno. Nebudeme tady tohle řešit, tady ty noviny. Kámo, jdu krát autobus. Autobus, man kakandang bunda sa. A čumba pinga da. O tom. Týpka vůbec nenapadlo, že by mě měl oběd. No třeba je Papa, papa, týpku, papa! You fucking idiot! Akorát, že vůbec. Totiž já umím žít. Moc umím žít autobus. Moc! Lidi, počkejte. Někdo psal. Lidi, já bych tady tohle... Hele, já bych tohle video ukončil, ono to je nuda. Ale lidi, zítra, hnedka je po škole a udělám si úkoly, pokud nějaký bude mít, tak rozhodně si zahrám GTA 5. Ale teda jinou hru, jo. Teda jinou hru, ale nebudu mít pořád ten autobus. Takže jo, zdar!